Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Lubo151 a vítám vás u dalšího dílu z hry Doom. Posledně jsem skončil triálu. I u toho, podivu, se to uložilo až po něm, takže ho nemusím opakovat. Pokračujeme dál. Já nevím, kdy jsme všude byli. Asi byli. Přemýšlím tedy, když jsem Duma nahrával teď naposledy, protože ty vole. To je zase nějaký pátek. Jo, to je odsud jsme přišli, to jsme vzali. To bude těžký na to vzpomínat. Ty vole. Mně ani nevím, že tam je. Chlapo. OK. Kucí, ale já o vás teďka nemám bohužel zájem. Mám zájem o to, co je tady. Tuhle tu jsem neviděl a je tu nastražená, ty vole, jak... Ty vole, kolikrát jsem to prošel? Čtyřikrát už. Za tu dobu si jenom koupenou. Od vydání. Ty vole, já jsem tuhle dobu dělanou celou nikdy neviděl. Ty vole. Jmenu má ho někde, otřete o záda, ty vole. Co já si jenom? Health, armor, ammono. Si vemu životy. Teď se budou přímě hodně hodit. Co to kurva? No co kdalo? Užo. Ne. Ty vole, to je munice, že už jsi to posral. A počkat, nemám zase nějaký... Mám upgrade vlastně. Jo, tady mám tu masterísku na udělání, to je další masteríska. Co tady? Ne, to nechci, tactical scope. Aha, já chci. Jo, tohle mu. To loadu je víc. Penetruje targety, který se tohle to. Area efekt, jo, to zní pěkně. Tak se další 6, quick lock, to mám. Fast recover, já to myslím, že potřebovat ani nebudou. Mně se líbí tohle, to uranium clothing. Starý se vypadá dobře, akorát já nevím, teďka nevím, to mě by se hodilo tyhle celkem nabije. Nope. Chci má starý zkusit chlapet. Jsi mě zapne ho ty čuráku. Tak, ať vidíte, je to vždycky. Co měl ten náboj, kurva fix? Co jsem, co to motoro? Co no? Kucí, pojďte, já potřebuji náboje. Hele, Revenant. A ne? A ty jdeš, jít metku.
Hoďme se na něho, pojď sem. Ale na ně na kluky. Boom. Oh. Ráda. Uprve. Já nemám životy. Kous. Ne. Ne. Snow. Vážně. Gajír. Jako pahoven to je, ale... Sračku vyřeší, jo. Nazdar. Mám překvapku. Tak. Paráda. Člověk to musí, ty vole, čtyřikrát chcípnout, nebo se mu to musí kousnout, ty vole. Bych udělal zase hraný pokrok. Ty vole. To mě poser. Děkuji. Hello, gentlemen. Posermo. Děkuji. Can I obtain? Prada. You cannot send a team in to retrieve it. I am the head of this corporation. All your work and discoveries here belong to me. He was mine before you even found him. To víš, jo, ne, já jsem to vyhle. Yeah.
se lo tira, tipo la Helicmus. Hahaha, mä kuulin. Tää on mikä on pärtteli merkki. Ei. Shido. Le autogramme da Miris. Please be seated. The tram is now ready to depart. The UAC Advanced Research Complex will be our final destination. Continue. 10 minut. Okay. Ještě tomu 5 minut budu muset z tohohle vystřihnout. Paráda, ty vole. Tohle ten den zase začíná, člověk chce nahrávat Duma, ty vole, já mu se vše zkusené pod nátama, prdele. Now approaching UAC Advanced Research Complex. It's time we meet in person. My office is on the second floor of this facility. Okay. You chceš mít meeting, jo? Heh. Kdyby ti tu tvojí plechovou držku nejradši ustřelil. I want some fucking goodies. It will be good. This vast state-of-the-art uses cutting-edge technology and fabrication techniques to prototype everything from robotics to weaponry to subspace communication systems. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown anywhere. Hej, nevím, jak mezi těma démonama můžeš existovat, ty vole. To je, ten má asmaťák, ne, ty vole. Ale zvedačka. I want some fucking double clover. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. Celá, tady je goodies, se vemu. Předtím jsem až teda narval vlastně do heltu, ten úplnej nechci. A armoři jsem si vzal ne seru na to, vemu si náboje. Těch mám vždycky málo, vždycky je vyplněn sám. Jsem si to vše otevřel. Hop, si to dlouho, to je zmetku jeden. Prosím, pojď si se zřadit. The most devout members of the UAC, fully indoctrinated. They have a similar UAC core belief. Nope, žádný fackování nebude. Ani hanic. Work on yourself on the wall that's us. Mrtko se štítem, ty vole.
Bagni. Co za ctí? Věčka. Na ten... Jo, už ani skákání nechci, vole. Či mi dej HPčka armor. Mám tu skurvenou runu. Nic. We are not advancing enough applicants, and our faith is nothing without believers. We cannot conduct our work without them. And what kind of work is it that you're doing, Olivia? I haven't seen a report from your team in months now, have I? Can I trust that you can maintain your distance and control of the situation? Of course. I believe in our work, but in order to make progress, we will have to make even greater sacrifices. This isn't progress, it's madness. The board understands the peculiar nature of your work, and no one is in the dark on what those sacrifices mean to mankind. But your judgment is no longer considered sound. Zajímavý povídáníčko mezi dvěma. Takže Samuel, pochybuji už o tobě. Počkat, tam vzadu byla vlastně prdele, já jsem jako skripla ze sraního. Sorry for backtracking. A já se tam v tom vemu tu pičovinu nažiju. To je takový dobrý tamhle. Díky. Se na otevře. Gornest. O, chlapci. Vá, jeden vohlenivka. I want some fucking double trouble. Další někde nějaký, tamhle je ten mrzout. Na to seru, tyhle. Tady to je za pičku, kurva. Co jsem, školka, ty vole. Díky, díky. Tam je power up. OK. Jup. Tohle to mi dej. Mrt. Mrt. Yeah.
máme vlastně manovací. Nope. Dej ty hapačka, hned. Nebo cíká, že se potěl. Nope. To je Revenant. Jož, oni jsou tu dva. Jau. Tohle není moc tím. Aspoň ten armor. Boom. Ráda. Locked out. Disengaged. So, disengage. Dobrý, ale ty vole, já bych chtěl nějaký údy stají odsaď. Jedny, to jsou druhý. Nemůžu využívat tohle, kurva. A to je defibrilátor. Čurák. Ok, tak tady odsud padám. Nasrat. Jú, máte pěkný ty moje ofisy. Do not be alarmed by the system update. It is a prototype of our interdimensional tether. A means for me to pull you back from hell. I'm sorry for the jolt, but I didn't think you'd allow its installation voluntarily. I'm Dr. Samuel Hayden. I have supplies in my office. This way, please. Jednoho jednoho vyuznávám. Vždycky, ať je to, co je to, vole, tak se chová profesionálně. Teď je to plechová držka. Fore v tom, že to je to... Je to ty vole čistý. Víš, že si to vemu. Kdybys mi to nedovolil, tak bych si to stejně vzal. The destruction of the Argent Tower is devastating. But I am committed to helping you close the portal. All of our work and understanding of their world is derived from the inscriptions on a large stone artifact we pulled from hell in the earliest days of the program. We call it the Helix Stone. It is our most closely guarded asset. Olivia was obsessed with it. From it, we learned how to manipulate Hell's energy, bend it to our will, take advantage of their resources. It also led us to you. The Helix Stone showed us how to harness the power of the well. I believe it will show you how to shut it down. For years, Olivia has kept the Helix in her private office in the Lazarus Labs,
which is only accessible through a secure elevator from the Advanced Research Complex across the chasm. Your affinity for guns is apparent. I'm confident you'll find something useful there as well. The service elevator is at the end of the hall. Hezký je jedný, že se to přičumíš do prostoru. Ale teda nevím, co na tom ty vidíš. Chce. Chce se zavřet, ty vole, abychom tam ještě na zpáteční cestu nahodil granát, ty vole. Ty mi jde. Přanej důsíček. Instaloval do suitu, vole, mě nás můžeme táhnout zpátky z pekla, když to bude potřeba. Dobrý, sorry for the jolt, ty vole. Jolt narval kouj prdele. No. Ale to jsem chvíl, to bude trochu, no ale budiš. Hello boys. To se taky počítá. To je exitus. Skupnu ještě na druhou stranu. No jo. Thank you, mister. To se hodí. Jako podkopne ty vole vždycky. Ale na vole, to si nebude. Jak si běží ty vole. Vyrádně ty vole. Jak skurvenej silvestrovský ohňostroj. Tak jo. Jdem na to. Fuh. O! Akvatní kriple. Cyberman Cubus. Jasně, přijďte si. Relace kvůli pro všecky. Rozdáváme, co můžeme. Rrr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 
Ale on jak se ten hejst vemu. Pane Revenant, tu jsem. Tamhle. Nope. Nasrat.
Svému děkuji. Mačkni. Cesta dál, tohle nebo tamhle to? To je jedno. Aha, tak tohle je cesta dál. Tohle mě bude na nebo. Oh, jo. Tudis, mazev. Počkej, jestli si tohle to... Jo, je to tu. Punch. OK. To by stačilo. To je easter egg jak prase. Ten z trail? Kurva, mohl bych si to aspoň tak trochu občas přečíst. Píči. Poslední dva, tak ještě jednou. Pojď mi. Takže 3 sekundy potom, co někoho zabiju, se můžu jít. OK, to beru. Já bych se to musel resetovávat. Tak celkem uvítal. Já bych mě pokud přestal packovat. Takhle, když jste na mě nalepený, tak já vidím úplnou píčovu. Paráda, Exitus. Tak jo. To je skvělý konec. Já se s váma loučím pro tuto epizodu a nazar.